Tak můžeme. Tak my jsme tady dostali s Honzou takový téma, který je není úplně jednoduchý, protože to téma zní naše trenérské přešlapy. A když trenér tady na sebe řekne, co řekne, tak vlastně je to takový, jak já říkám, takový vlastní gól, že jo? Takový trošku vlastňáček. Tak já se z toho vyvlíknu hned a dám slovo Honzovi, mu začne, protože já si myslím, že si díky tím, jo, se mi to osvěží a určitě mi budou naskakovat nějaký příhody, tak on to začne, prosím. Tak který z přešlapů vybrat? Mám jeden relativně nedávný, který zasáhl především mě, protože jsem potom nemohl asi 2 měsíce chodit. Byl jsem na praxi, trenérský, učitelský, a deváťákům jsem ukazoval hrazdu, jak se má cvičit. A místo toho, abych využil nějakého šikovného gymnastu, tak jsem to ukazoval sám, že ještě v mém věku se toho nebojím, tak krásně výmykem jsem se dostal nahoru. Udělal jsem toč, no a pak jsem si věřil, tak jsem chtěl ukázat prostě ještě, co mi dá. A udělal jsem toč jízdmo vzad, no jo, ale nedodržel jsem to, zůstal jsem tam viset za koleno. A z toho se nejde dostat jen tak, zvlášť s mou pohyblivostí. No to chci říct. Takže jsem tam visel jak netopír dolů, deváťáci se koukali, tak jako co tam vymýšlím. A tak jsem jako potupně spadnul na zára na žiněnku. Samozřejmě jsem dělal jako že nic. No, ale hodně mě to poučilo, no. Hele, tohle to já myslím, že je přesně typ, já tomu říkám, to je společenská sebevražda, jo, tohle to. A já teda teďko mi nenaskakuje, když jsem spáchal nějakou společenskou sebevraždu, byl určitě spousta v mém životě, ale mě naskakuje příhoda, kdy jsem selhal jako trenér-manažer, a to bylo, když jsme byli s nároďákem 18, měli jsme hrát proti Belgii a teď nastupují oba týmy na rozcvičování, a tam byl takový moment, že stáli ty kluci, takhle stála řada Belgičanů, řada že jo, našich kluků, a vlastně jako vybíhají na to hřiště. My jsme předtím tu Belgii, jsme se na ně koukali, a tam byl takový výrazný hráč na křídle, byl to Černov, byl hrozně rychlý a byl opravdu velký muskulaturní, velký chlap to byl. A zrovna shodou okolností vedle něho se postavil náš kluk, nebudeme jmenovat, jsme říkali, který byl naopak takový subtilní. No. A co je teda potřeba říct, že tenhle ten Černov, co zrovna vedle něj stál, tak to nebyl ten křídelník, ale byl to hráč druhý řady. Jo. Takže on byl opravdu ještě větší než ten, a já jsem tak prohodil předtím, myslel jsem to, jako že to odlehčím tu situaci, a řekl jsem, tak se připrav, tohle to je, na to budeš hrát, jo. A teď jsem viděl, jak ten kluk úplně zezelenal, teď jsem ho pozoroval při tom rozcvičení, jsem viděl, jak vadne, a když přišel, prostě když jsme se vrátili zpátky do šatny, takový to poslední pomazání, tak já jsem ho furt sledoval, protože jsem viděl, že prostě jsem ho strašně, strašně sestřelil. A ten kluk dostal astmatický záchvat a vlastně se nebyl schopný vůbec pomalu postavit. Do toho přichází manažer se soupiskou a já mu říkám, že musí udělat změnu na soupisce. Tak se mi zhroutil druhý, člen realizačního týmu, který prostě se zhroutil z toho, že má čerstvou soupisku a mají tam měnit. Takže jsme ji, on byl pod tlakem, takže jsme ji nakonec neměnili, takže kluk vyběhl na hřiště a v první minutě jsme ho tady jako střídali, protože říkám, to nebyl schopný pohybu. Takže pro mě obrovské poučení, že prostě žertova dobrý, ale že člověk měl trošku domyšlet ty následky. Jo. Kájo, ale tak to jsme na tom podobně. Já jsem si jednou snažil motivovat děcka, nebo snažím pořád, pozitivně, že na konci každého utkání k ním přijdu a snažím se je za něco pochválit. No ale někdy je to obtížný, jo, protože musíme přijít na to, za co je pochválit. A samozřejmě všichni trenéři tam máme nějakého hráče, který třeba nevyniká úplně, nebo spíš tam trošku zaniká. A tak skončilo utkání v turnaji, v malým turnaji vlastně o nic nešlo, tak říkáme,
Výborně, Martine, ty jsi krásně složil tamhle, Petře, ty jsi čistil, ty jsi podal míč a tak dále. A Jaro, ty, no, bezvadný, super. Ty jsi nastoupil, no a v hlavě mi běží, no, běhal jsi tam kolem míče jako satelit, který se k němu nepřiblíží, no, tak tomu nemůžu říct. Tak, no, ale bezvadný, nastoupil jsi a zvládl to. A jak na to reagoval? No, ale víš co, nejhorší je, že si toho všimnou ty rodiče, jo, a tím je to jasný, jo, že ten trenér prostě to vaří z vody, no a není úplně upřímný. Jo. Jasně, no, na mě teďko naskakuje jedna, u toho si dokonce byl. A já si nemyslím, že to bylo úplně selhání, teda jako trenérský, spíš to byla taková situace, že jsme chtěli dostat toho hráče na hřiště. A někde vnitřně prostě tam byl takový strach, že přece jenom ta výkonnost jeho nebyla ještě na takový úrovni, jako to bylo mezinárodní utkání. A bylo ty Ostrava sedmičky a já nebudu jmenovat, ale určitě asi se ten hráč poznám. Byl to nejvyšší hráč na hřišti, ale zároveň byl velice takový benej. A my jsme s Honzou furt říkali, sakra, když už tady jako musíme na to hřiště dostat, že jo. A bylo pár desítek vteřin do konce utkání a my jsme, nebo soupeř hazoval aut, už nevím, a my jsme přesně využili ten moment a poslali jsme do toho autového hazování, že jo. A on to autový zahrání zahrál, že jo, super, skončil utkání, nic se mu nestalo, zahrál si, že jo, a my jsme byli jako pohodě, já jsem tenkrát z toho měl strach. Takže, ale přišel za náma šéf trenér a říkal nám, tak kluci, tohle toho, to mi nikdy nedáme. Jestli by náhodou viděl to video, tak ho určitě zdravě, protože to je úžasný kluk a mám hrozně rád. Jo. A my se vydáme teď občas, on začíná trénovat, myslím, začíná trénovat. Takže úplně to dopadlo, úplně nejvíc, tak to mohlo dopadnout. Já se za to nestydím, kdyby to byla paráda. No. Těch trenérských přešlapů by bylo ještě hodně a my si je necháme na příště. Tak já bych ještě s tím chválením. Dobře. Já teďko naskočil zase, protože to chválení je opravdu důležitý. Jo. A opravdu trenér, když se pochválí, tak to aby nedevalvoval tu pochvalu, tak skutečně musí najít za co. A já jsem měl v týmu, co jsem trénoval, malý kluky, mám těch 10 letý, a byli jsme v tělocvičně a já jsem tam měl připravený takový překážkový dráhy a měl jsem tam lavičku takhle otočenou, že tam byla ta úzká kladina, měl jsem tam nějaký žíněnky, nějaký odrazový můzky a takový. A já jsem vždycky dělal to, že jak ty děti běhnou do té tělocvičny, tak vlastně mají takové, já tomu říkám, taková ta rychlá energie, která musí pryč. Jo. Vlastně, vypustit páru, přesně. Jo. A přitom, když jako oni vypouštějí tu páru, tak vlastně oni dělají ty věci, které je baví, jo, a který prostě kde se cítí jako komfortně. A tenhle ten kluk, ten vyběh na tu lavičku, takový přeběh, větr, lalala, se skočil, jo, doběh takhle, a tak já říkám, aha, pozor, tak jsem se toho hned zaznamenal, teďko vidím, běží ke zdi, tam se opřel rukama, takhle, je tady potřeba říct, že ten kluk měl nadváhu těžkou, jo, a opřel se rukama, a takhle nohama vyšplhal, jo, a říkám, to je hezký prvek, tak to taky zařadím, jo, to. No, nicmě začal trénink. A tenhle ten kluk se mi, on jak měl nadváhu, tak ty spoustu těch situací, kde se necítil dobře, tak to řešil tak, že vlastně to přeháněl, že mu to vlastně nejde. A takže já jsem mu vlastně se snažil dát tam ty disciplíny, které jsem věděl, že jako se cítí dobře. A když přišla ta lavička, no tak on nejenom, že ji nepřeběh, ale schválně mi z ní padal. Jako jo. Ale to bylo vidět prostě, že to je taková hra mezi mnou a jim. Jo. Pak říkám, teďko, kdo nejdřív zase mě přerušil, kdo nejdřív vyšpáhal takhle nohama. No, on tam přišel, teď jsem čekal, že to tam vysekne. A on se tam hroutil u toho. A to už bylo, a teď to ve mně začalo, že jo, to ve mně začalo jako se načítat prostě. No a pak byl nějaká věc, která začínala nějakým kotoulem. Já jsem věděl, že ten kotoul neumí, ale že se tak jako vždycky převalí přes bok, jo, že to tam nějak prostě rozšuje. No a on tentokrát zase, aby mi jako dokázal, že ne teda, tak se vymrštil do vejšky. Takhle na placato jsou fláknu sebou na ty parkety. A teď právě přišlo to trenérské selhání, kdy já jsem exploroval.
takhle jak ležel na té zemi, tak jsem ho vytáhl jsem ho přes celý toho, přes celou tu tělocvičnu a v té šatě jsem mu řekl, ať už nikdy nechodí. A aby to, ta příhoda má dobrý konec, jo. Teďko ten kluk je o nějakých 6 let starší, hraje furt rugby, furt se zlepšuje, musím říct, že zhubnul a myslím si, že bude jednou, že bude určitě platný hráč a začal pískat, jo, prostě jo, zapojil se do toho života, ale je to super, no. Takže na jednu stranu selhání, a na druhou stranu možná se tam něco stalo, ale už bych to nikdy nedělal, no. Já bych to zakončil ještě jedním. Správně, dobře. Ale nezakončím, protože si to opravdu necháme na příště. Já jsem možná nasekal jednomu žáčkovi, ale to řekneme příště. Takže přátelé, zůstaňte s námi a do příště. Čau. Ahoj. Teď mě naskočila dobrá. No, tak si ji zapamatujeme a necháme na příště, ne?